Dobrý den, nacházíme se ve velkém sále obchodně podnikatelské fakulty v Karviné a právě tady proběhla přednáška na téma výhody a nevýhody Evropské unie pro evropské hospodářství. Vedle mě stojí pan docent Petr Robejšek. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, tohle byla vaše první přednáška na naší fakultě. Jak se vám líbil zájem studentů a veřejnosti? Mě příjemně překvapil, respektive řekl bych, očekával jsem, že bude zájem existovat, ne tak ani kvůli mé osobě, jako kvůli důležitosti tématu. A viděl jsem, že přišlo hodně studentů a pozorně sledovali to, co jsem říkal, a to je velmi příjemné. Měl jste teda u nás přednášku na téma výhody a nevýhody Evropské unie, týkalo se to evropského hospodářství. Chci se zeptat, jak byste to shrnul, je tam spíš výhoda nebo nevýhoda? Asi, kdybych měl opravdu paušálně odpovědět, tak bych řekl, že momentálně jsme asi tak na hraně toho rozhodování, jestli převládají pořád ještě výhody, anebo jestli už začínají se blížit do toho zlomového bodu nevýhody, zejména proto, že Evropská unie sice poskytuje mnohé možnosti, jako třeba volný obchod, ale zároveň se snaží svoje členy hodně silně ovlivňovat a předepisovat jim způsoby chování, které omezují jak podnikatelské svobody, tak i možnosti jednotlivých vlád vytvářet přizpůsobenou, to znamená pro jejich zemi, vhodnou hospodářskou politiku. A v tomto zlomu se právě pohybujeme. Dobře, zmínil jste i euro. Co si myslíte o spojení Česká republika a euro? Já si myslím, že to spojení, že ty dva se k sobě nehodí, abych to řekl takhle jednoduše. A nikdy, od samého počátku, podle mého názoru, nebylo euro to, co česká ekonomika potřebuje pro to, aby prospívala. A ani to, co potřebuje evropská ekonomika pro to, aby prospívala. A to si myslím se v posledních měsících a letech zcela jednoznačně ukázalo. To znamená, varoval bych před užším spojením České republiky s eurem. Napsal jste také knihu Svět viděný z řípu, zahraniční politika pro každého z nás. Přiblížíte nám trošku tuto knihu? Tak tahle ta knížka má být opravdu tím, co její podtitul naznačuje, a sice jakýmsi úvodem nebo skoro učebnicí mezinárodních vztahů. S tím, že jsem ji psal nikoli tak, jak se často píše, na jeden rok, nejprve snažil jsem se postihnout opravdu to, co je podstatné a to, co je nadčasově důležité. A dneska mohu říci, že bych na té knížce nezměnil vůbec nic. A ten, kdo si ji přečte, tak mě možná dá za pravdu, protože tam je spousta věcí, které teďko zažíváme, spousta věcí, které jsou úplně stejně platné. A jestli můžu udělat trošku reklamu, tak ta knížka je, vzhledem k tomu, že to je odborná knížka, psaná docela dost zábavně, bych řekl. A plánujete napsat i nějakou další knihu podobnou? Neplánuji, protože psát knihy je příšerná řehole. Teďko ani tak nejde o to, jestli za to člověk dostane nějaké peníze, spíše jde o to, že já mám zájem na tom, abych co možná nejvíce lidem, a sice v co možná nejstravitelnější formě, poskytl návrh interpretace toho, co se děje ve světě. A to je nejlepší dělat v krátkých formách a formátech, ať už to jsou eseje, články nebo krátké videové šoty, takže knížku neplánuji. Dobře, vrátíme se trošku do studentských let. Měl jste možnost studovat v České republice i v Německu. Jak byste srovnal vysoké školy v Německu a v České republice? Ono to hodně souvisí s tou dobou, kdy jsem studoval. Já jsem měl to štěstí, že jsem tady studoval v době, kdy ještě dosluhovali profesoři spojení s 68. rokem. To znamená, to byli lidé, kteří byli vysoce kompetentní, kteří byli schopní dialogu se studenty a kteří byli tím také politicky nepohodlní a odpovídajícím způsobem tou či onou formou brzy skončili v akademickém světě. Když jsem přišel do Německa, tak jsem musel zjistit, že velká část profesorů zastává názory, které jsou velmi podobné názorům
pražského komunistického vedení, trošku přehnaně řečeno, to znamená názory, před kterými jsem vlastně odcházel. Ale naštěstí ti profesoři, kteří mě museli oznámkovat, oznámkovali a od té doby už jsem je nemusel vidět, nereprezentovali zbytek společnosti. A zbytek německé společnosti byl aspoň tenkrát velice liberální, svobodomyslný a tudíž pro mě ta, řekněme, to srovnání akademického světa dopadlo tak, jak jsem to popsal, ale bilance mého přesídlení do Německa je jednoznačně pozitivní. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Ráno se stalo. Naschledanou.